Jsme v nádherných prostorách galerie uprostřed Prahy, v podstatě u Staroměstského náměstí. A s námi tady sedí dnešní host. Čím jste teď, pane Vladimíre Železný? Pěstuji víno, vyrábím víno, dobré víno, protože také vyrábím pro sebe. To byl jeden z hlavních důvodů, proč vlastně jsem se do vína pustil, abych měl co pít. Pijete denně? Ano, samozřejmě. Kolik? Lahev minimálně. Lahev denně? Lahev minimálně. Nepití vína je mimořádně vážné zdravotní riziko. Ježiš, promiňte, upozorňuji že na to. Riskuju. To riziko je strašně vysoké. Ne, to já bych neriskoval tedy. Obyčejný alkohol je onou zázračnou látkou, která nás udržuje vlastně v dobré kondici a která zabraňuje, aby naše srdce na tom bylo o něco hůř, než je ve skutečnosti. Vy sám jste měl problémy se slinivkou, nepřipisujete to tomuto? Ne, určitě ne. To bylo dávno předtím, naopak od té doby, co jsem zahájil léčbu vínem. Tak je klid. No. Pane Železný, vy na svých oficiálních stránkách máte vaše motto a to motto se mi strašně líbilo, protože tam píšete, že člověk je jako oliva. To nejlepší ze sebe vydáváme teprve, když jsme drceni. Drceni. Jste teď v jakém období? Jste drcen nebo čekáte na drcení? Když jsem byl zdrcen několikrát, mám za sebou komplikované roky opravdu velmi dobře organizovaného drcení, bych řekl. Jste přesvědčen to, že to bylo svým způsobem spiknutí? To bylo spiknutí, to bylo velmi organizované spiknutí. Tehdejší ministr vnitra Gross. O mrtvých by se nemuselo ovšem říkat jenom dobré, bych řekl. To byl s andělskou tváří, ale pěkný padouch. Vykuk, budeme padouch. Říkat ne, vykuk. Padouch. Ne, padouch. To byl opravdu velmi rafinovaný padouch. Vím to. A co proti vám měl? Proč vybral vás teda? Byly okruhy, které byly ochotny zaplatit hodně velké peníze, abych přišel o novu. Protože oni tu novu chtěli a ona patřila mně. Takže to nebyl úplně jednoduchý zápas proti velkým penězům a proti velkým vlivům. Ty nejhlavnější kauzy jste nakonec vyhrál. Já mám čistý trestní rejstřík a kauzy jsem vyhrál. Ale tam se dostalo to, že jste měl, myslím, 2 roky podmínku. Nebo tam jsem měl podmínku, ale víte, to bylo také zajímavé. Soudil mě soudce v papučích, doslova. Bylo zjevné, že dostal pokyn, jak mě má odsoudit. Jeden podvodný americký galerista, který tady měl galerii, který pro mě dovážel obrazy, pár těch obrazů, ne mých naštěstí, ukradl a seděl ve vazbě tady. A tak se s ním dohodli, že on napíše, že pro mě dovážel obrazy a já jsem neplatil clo, nejprve to bylo clo, takže on si tím vykoupil svobodu, tímhle s tím jakoby udáním. Nicméně se nakonec zjistilo, že clo se nesmí platit za obrazy, protože Česká republika podepsala mezinárodní úmluvu, která je nadřazena našim zákonům, že clo se neplatí. Tak se změnilo, tak honem rychle hledali a změnilo se, že to není teda clo, ale že to je daň z přidané hodnoty. Tehdejší zákon jasně říkal, u veškerého zboží, které je osvobozeno od cla, se nesmí vybírat daň z přidané hodnoty. Mm-hmm. A je vymalováno, že? Je to tak, mám čistý rejstřík a tím to momentálně končí, ale poškodí vás to neuvěřitelně. Poškodí to na pověsti. Neuvěřitelně vás to poškodí. Cítíte se trošku jako takový český Chodorkovský? Ano, třeba. Já jsem v životě vždycky všechno dělal naplno. I děti. Mám 3letého synka Benjamína, mám 8letou dcerku Ester, takže celkem 4 děti, protože to je povinnost. Je povinnost mít 4 děti? Minimálně. Vůbec první příkaz, který je v Bibli, zní jak? Buď plodný a množ se. Čili já se snažím být stále plodný a stále se množit. Je pravda, že věkový rozdíl mezi mým nejstarším synem a nejmladším je 43 let, ale užívám si to báječně. Mám skvělou manželku a ty děti, to je neskutečná radost. Je nějaký strop, kde byste zastropoval nebo zastřešil mužské rozmnožování?
To se mě ptáte na hodně intimní záležitost, nebo hodně složitou. Já zatím ten strop nevidím. Takže ještě chcete pokračovat. Takže tam nedohledám. Mm-hmm. Budete ještě pokračovat v mnoření? Už ne? Nevím. Kdyby, to nikdy člověk neví. Kdyby přišlo, nebránil. Kdyby přišlo, tak by přišlo. Mm-hmm. Tak je to požehnání. Máte si co s těmi dětmi říci? No je. To je úžasné. To je úžasné tím, že už nejste tak úzkostný, jako je otec nebo obecně rodič, když je mu řekněme 25, 30, tak je úzkostný a přepjatý a vlastně všechno bere příliš vážně. A jakmile jste vlastně hodně vzdálen tomuto věku, tak vlastně všechno už berete s mnohem větším klidem, s mnohem větším nadhledem a můžete si to dítě užít vlastně mnohem hlouběji. Kdo si tohle, co teď říkáte, jaké jsou předpoklady toho muže, který si toto může dovolit? Myslíte, že každý? Já si myslím, že u dětí bych asi příliš nepoužíval slovo dovolit. Prostě máte děti, je to požehnání. Mm-hmm.